Měli jsme ultimátní test HyperX klávesnicí a dneska pro vás máme ultimátní test HyperX myší a podložek. Až na Pulsefire Core tady máme všech pět myší, které se u nás aktuálně prodávají. Máme lehkou myš, herní myš, máme tu s hromadou tlačítek, klasickou myš a máme i bezdrátovou myš. Prostě všechno, co vás napadne. Některé myši mě překvapily a jsem smutný, že je teď budu muset vrátit, jiné mě úplně nenadchly. Tak se na ně a na podložky pojďme mrknout. No, kde začít? Vezmeme to od těch nejlevnějších myší k nejdražším, pak se mrkneme na podložky a nakonec na software. S cenou 1100 Kč tady máme jako první HyperX Pulsefire FPS Pro. Rádoby cool název budeme ignorovat a pojďme se rovnou podívat na základní specifikace. Najdete zde odezvu 1 milisekundy, DPI 16000, což je mnohem víc, než budete kdy potřebovat, 3 tlačítka navíc, jedno nahoře a dvě po straně a celý tenhle balíček váží 130 gramů, což není nejmíň. FPS Pro je tvarovaná podle vaší ruky, takže je vlevo prohlá trochu více než napravo. Osobně mám tenhle tvar fakt rád, takže za mě velký plus. Jenom si dávejte pozor, pokud jste leváci, protože myš je tvarovaná pro pravou ruku. Mrzí mě ale, že dvě tlačítka po straně jsou užší, takže musíte posunout palec vždy trochu nahoru, abyste na ně mohli kliknout. Toto mají bohužel společné všechny HyperX myši. Povrch je z příjemně kluzkého plastu a po stranách najdete možná až trochu moc agresivní pogumování. Nicméně to je asi pouze o preferenci. Kolečko je rozhodně jedno z těch kvalitních. Je příjemné a rozeznáte jeho jednotlivé kroky. Za mě je tohle jeden z nejsolidnějších kousků, které HyperX nabízí. Drží se skvěle, má decentní RGB a tlačítka působí opravdu kvalitně. Jestli vám nevadí větší váha, tak za 1100 Kč je tohle super kousek. Jako další tady máme pravý opak FPS Pro. Pulsefire Haze se naopak soustředí na to, aby byla co nejlehčí. Váží 59 gramů a má dnes často populární proděravěný povrch. Na rozdíl od všech ostatních myší z HyperX série má i lehký a kluzký kabel, což je u takovéto myši potřeba. Nezlobil bych se, ale kdyby i u ostatních myší byl tento kabel taky. Dobře totiž klouže, nemusíte ho furt tahat spoza stolu a je prostě lepší ve všech směrech. Jinak zde opět najdete odezvu 1 milisekundy, DPI 16000 a jedno tlačítko navíc nahoře a dvě po stranách. Opět s tím problémem, že jsou trochu tenčí. Není nějak speciálně tvarovaná a povrch je příjemný. RGB tady ale najdete bohužel jenom na kolečku, pokud vám na tom záleží. A když už jsme u toho kolečka, tak z toho nejsem úplně nadšený. Jeho jednotlivé kroky jsou sice pěkně rozeznatelné, ale jde cítit, jako kdyby o něco dřelo a klikání s ním taky není moc výrazné. Není to vysloveně strašné, ale v této cenové kategorii bych čekal vyšší kvalitu. Zajímavé je, že u levnější FPS Pro tohle není problém. Pulsefire Haze aktuálně seženete za 1250 Kč. No a pak je tu Pulsefire Surge, myš, která má nejvíc RGB, ale mezi ostatními v dnešním videu docela zapadá. Opět má 3 tlačítka navíc, DPI 16000, odezvu 1 milisekundy, stejně levně působící kolečko jako Haze, není nějak speciálně vytvarovaná, nemá lehký kabel a váží 130 gramů a přesto stojí 1300 Kč. Není to špatná myš, neberte mě špatně, ale prostě asi není důvod, proč byste si ji měli za tuto cenu oproti ostatním v HyperX sérii koupit. Další na řadě je naštěstí Pulsefire Raid a tady začínají být věci zase trochu zajímavé. Má totiž dohromady 11 tlačítek, které jsou po stranách sice opět trochu uší, ale svoji funkci určitě plní. Myš taky působí opravdu kvalitně. Je tvarována do vaší ruky, má příjemné pogumované strany a kolečko je robustní, stejně jako u FPS Pro. Jinak samozřejmě opět i zde najdeme odezvu 1 milisekundy a DPI 16000. Jedinou nevýhodou může být váha 127 gramů, což mě osobně sice nevadí, ale pokud chcete lehkou myš, tohle není ona. Kromě téhle maličkosti bych vám ji ale určitě doporučil. No a v neposlední řadě tady máme tu nejdražší ze série, HyperX Pulsefire Dart s cenou 2200 Kč. Je to zároveň jediná bezdrátová myš, kterou tu dnes máme a musím říct, že bych si na ní mohl zvyknout. Zajímavé je, že váží jenom 110 gramů, takže ani není třeba tak těžká jako Raid, Surge nebo FPS Pro, i když rozhodně taky není lehká, furt je to přes 100 gramů. Myš je tvarovaná pro praváky, má pogumované strany, 3 tlačítka navíc, stejně jako předchozí zmiňovaná, působí taky opravdu robustně a kvalitně. Do počítače se připojuje pomocí Bluetooth USB donglu, díky čemuž také nabídne odezvu 1 milisekundy a DPI 16000. Baterka vám vydrží až 40 až 50 hodin, což je tak akorát a dá se jednoduše dobít pomocí USB-C nebo dokonce bezdrátové nabíječky, tu v balení ale nedostanete.
Pokud byste měli problém se signálem, můžete myš zapojit samozřejmě přímo kabelem nebo si přiblížit Bluetooth dongle pomocí přibaleného USB adaptéru. V mém testování jsem ale se signálem problém neměl, ani když jsem zkoušel jít na druhou stranu místnosti. Je taky fajn, že se myš automaticky přepne do spánku, pokud ji nepoužíváte. Vypne se tím i RGB a zbytečně se vám tak nevybíjí. K této myši opravdu nemám snad jedinou výtku, takže pokud hledáte bezdrátovou herní myš, tuhle vám víc než můžu doporučit. Pod dobrou myš potřebujete i dobrou podložku a ty tady máme dneska taky. Začneme rovnou od té největší. HyperX Pulse Fire je podložka na celý stůl, takže se vám vejde i pod klávesnici a samozřejmě má taky RGB, protože dneska už má prostě všechno RGB. I když jsem se tomu z začátku smál, musím říct, že se mi nakonec podsvícené okraje celkem líbily. Nejsou tak výrazné, aby mě rušily, ale přesto vypadají na stole pěkně. Softwaru nebo pomocí fyzického tlačítka na podložce si pak můžete samozřejmě RGB efekty přepínat, abyste našli ten, který vám vyhovuje nejvíc. Když se zaměříme na kvalitu podložky samotné a nebudeme řešit jenom RGB, tak vás taky rozhodně nesklame. Vrchní povrch je příjemný na dotek a myš po něm pěkně klouže. Ze spoda naopak najdete pogumovaný povrch, aby se podložka nehýbala po stole. Prostě přesně tak, jak to má být. Vytknul bych ji snad jenom větší tuhost, což v praxi dlouhodobě nevadí, ale bude chvíli trvat, než se vám podložka srovná po tom, co ji vytáhnete z krabice. Zvykal jsem si zároveň i na šití po okrajích, které mě z začátku škrábalo na rukou, ale to je jenom opravdu otázka zvyku. Možná vám to ani vadit nebude. Pak tady máme ještě Fury Ultra, což je velice podobná podložka, akorát v menším měřítku, a Fury S, která nemá podsvícení. Jestli tady chcete podložku od HyperX, určitě si z této nabídky vyberete. Za mě všechny tři můžu doporučit. No a konečně se dostáváme i k softwaru. HyperX aktuálně pro všechny své produkty používá program Ingenuity. Instaluje se primárně přes Microsoft Store, ale pokud chcete, můžete se proklikat i přes stránky a stáhnout přímo exe soubor. Tak či onak je instalace jednoduchá. Ingenuity vám dovolí upravit všechny věci jako jakýkoliv jiný software. Můžete nastavit barevné efekty vaší myši nebo podložky, přiřadit tlačítkům jiné funkce, nastavit makra, DPI, polling rate a následně vše klidně uložit do profilu. Krom toho, že software není kompatibilní s macOS a absencí nějaké pokročilejší RGB synchronizace, žádné výtky nemám a našel jsem zde všechno, co jsem potřeboval. Ve finále vám tedy můžu HyperX myši a podložky s radostí doporučit. Pokud hledáte něco z prémiovějšího sektoru herních periferií, tak u většiny dnes recenzovaných produktů bych se o kvalitu nebál, i když některé myši mají lehké nedostatky. U budoucích myší od HyperX bych rád viděl především lehčí, flexibilnější kabely a u některých modelů kvalitněji působící kolečka. A co vy? Máte doma nějakou z těchto myší? Jestli jo, tak mě určitě zajímá váš názor v komentářích. Osobně bych si totiž třeba bezdrátovou Dart nejradši odnesl domů. Jo, a jestli se vám takové recenze líbí, tak můžete taky zanechat like nebo odběr, ať víme, jestli v této tvorbě pokračovat.